Ukaž, jak tam jdu. Evičku, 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 to je velký chlap. Evičku, to je velký chlap. Velký chlap, ty. Wow, wow. Evičku, Evičku, to je velký chlap. Evičku, to je velký chlap. Ne, již byl. Co to, Mimi? No? Bačurko. Evičku, to je velký chlap. No, sedni. Stane chlap. No? Já koukám. Evičku, to je velký chlap. Mimi, no to co to bude? On vidí kameru, tak on proto se nesměje. Ty, jaký je vychcanej, Dick. Plus od malička je vychcanej. Ne. Takhle. No co, ty baculko? Boliky, bo? Řekni, Evičku, velký chlap. Evičku, to je velký chlap. Dick ani nemrkne, lepko nech ho. Co to? Počku. Jsi bucek? Jo, jsi bucek. Ty oči. Kamera, že chuj.